peněz, než původně oznámilo. Loni se v Česku prodalo 180 tisíc nových osobních aut, o 11% méně než rok předtím. Milovníci moderních technologií se sjíždějí do Las Vegas a podobné novinky přišly i do Česka. To hlavní, co dnes přinesla ekonomika, už víte teď podrobněji. Dobrý večer. Letiště Praha si půjčí víc peněz, než původně oznámilo.